Takže Hi again. ahoj znovu. So, yeah, I'm going to begin my testimony. So, I was raised in a Christian home. Protože jsem vyrůstal v křesťanském domově, v rodině. But right around 7th grade, I decided that I was not a Christian. Ale někdy kolem 7. třídy jsem se rozhodl, prostě nechci být křesťan. I decided that I believed everything that was said in the Bible. Já jsem jako připouštěl, ano, věřím tomu, co se říká v Bibli. But I didn't want to follow what God I didn't want to follow the rules. I didn't want to follow what God wanted me to do. Ale nechtěl jsem následovat, co Boží slovo říká. Because of this, I tried doing what everyone else would do at school. A díky tomu tak jsem prostě následoval to, co ostatní dělali ve škole. And because of that, I fell deeper and deeper into sin. A díky tomu jsem se hlouběji a hlouběji propadal do hříchu. If I were to say the top three sins of Emmett during that time, it would be pride, purity, and anger. Not purity, opposite of purity. Byla v tom hodně pýcha, byla v tom hodně jako nečistota, špína, byla v tom hodně zloba, vzteklost. I had this idea that if I had freedom to do whatever I wanted, I could be happy. A já jsem si myslel, že když budu mít svobodu udělat cokoliv, co si usmyslím, takže budu šťastný. The truth is, the more freedom I craved of the world, the more enslaved I became to my sin. Ale tou pravdou skutečně bylo, že čím více jsem toužil po, řekněme, všem možném, co svět nabízí, různých radostech, tak tím naopak více jsem byl špinavější a špinavější. I adopted the mindset of I need to prove to God and my dad that I can fight sin by myself. A já jsem se rozhodl, že Bohu a mému otci dokážu, že umím vlastně zápasit s hříchem sám. But the truth is, I really couldn't. Ale brzo se ukázalo, pravdou je, že vlastně nedokážu. I was hopeless. Byl jsem úplně beznadějný. Because of this, there's some sin that I decided to keep secret from my parents. A díky tomu mému způsobu života byly některé hříchy, které jsem prostě držel v tajnosti, především před rodiči. And it tore me up. A to mě doslova vnitřně trhalo. I felt like I had 3 personalities. Jako, cítil jsem se, jako bych měl 3 osobnosti, jako bych žil 3 životy. The Emmett that was at school, that was trying to be fun, maybe a bit of a flirt. Emmett, který byl ve škole, který se snažil být jako zábavným chlapíkem, tak trochu jako flirtujícím. The Emmett at church, who is acting as a goody two-shoes. Emmett ve sboru, který prostě tak jako se snažil vypadat jako, řekněme, dobrý křesťan. And the Emmett at home that was just angry. A Emmett doma, který byl prostě naštvaný, zlostný. Because of my continuation of sin, it actually started to make me numb to sin. A díky tomu, jak jsem pokračoval víc a víc hříchu, tak jsem se stával vůči hříchu otupělý. I no longer started feeling guilty for sins that I felt guilty for before. A já jsem v podstatě méně a méně cítil vinu za ty své hříchy. So one night, I remember thinking, I wonder how my mom would react, how my parents would react if I told them what I did. A já jsem jednu noc přemýšlel, jak asi by moje rodiče reagovali, kdybych jim řekl, co všechno jsem udělal. A horrible mindset to have, but I think that God kind of kicking me to do the right thing there. Ale díky tomu mě Bůh tak trochu nakopl, aby jsem směřoval tím správným směrem. That was a bad night. To byla hodně špatná noc tehdy. And I remember making myself a promise that I would never sin in that way or a similar way again. A já jsem tehdy si slíbil, že už nikdy nechci hřešit tím stejným způsobem jako předtím. And I think like a week later, I started sinning again. Ale neuběhl ani týden a hřešil jsem úplně stejně jako předtím. Over and over and over and over again.
A opět a znova a neustále se to opakovalo. I would get so frustrated because I wanted to be a good person. I wanted to be someone that people could look up to, and yet I couldn't hold myself to my own standards. A já jsem začal být opět hněvivý, vzteklý. Proč nemůžu být tou dobrou osobou? Proč nemůžu být tím dobrým člověkem, ke kterému by se prostě jiní dívali jako k příkladu? This was God breaking me. Ale byl to přesně proces, který mě Bůh lámal. Around 8th grade, or right before I became a freshman in high school, we went to Hawaii for the first time. Někdy na přelomu, řekněme, základní a střední školy, tak jsme s rodinou jeli na Havaj poprvé. And I remember sinning again and being just so frustrated with myself. A já tam se pokračoval jsem v tom hříchu a o to více, čím víc jsem pokračoval, tím víc jsem byl frustrován. Thinking, why can't I stop? I want to, why can't I stop? A přesně moje myšlenky tehdy byly, já chci to přestat, já chci to zastavit, ale proč to nedokážu? So I went to my dad, I told him, Dad, I don't know what to do. A já jsem tehdy přišel za svým otcem a řekl jsem mu, tati, já nevím, co mám dělat. And he told me something, and what he told me was, Emmett, God is not your enemy, he's your friend. He loves you. Otec mi tehdy řekl, Emmette, ale Bůh není tvůj nepřítel. Je to tvůj přítel, on tě miluje. Praise the Lord, for that reason, it was like a snap. I was like, what? A v tu chvíli mi to přesně docvaklo. How could this God that I thought I need to raise my fist against and prove wrong be my friend? Jak Bůh, vůči kterému jsem neustále vzdoroval a máchal svoji pěstí proti němu, jak může být vůči mě dobrý? A friend that sent his son to die for me. Jak může být přítelem, který poslal svého syna, aby za mě zemřel? God, the creator of the universe, created the earth, the ocean, created me, allows me to breathe, cares about me, someone who is raising his fist against him. Bůh, který stvořil celý vesmír, zemi, oceány, stvořil mě, dal mi život, udržuje mě při životě a já jsem neustále svou pěstí a svým postojem vzdoroval vůči němu. And I remember feeling so overwhelmed and asking my dad, what now? A to, co mi vlastně tehdy otec řekl, to mě úplně mě to v podstatě zahltilo, nebo nějakým způsobem omráčilo, řekněme. And I remember him quoting John 14 verse 6. I am the way, the truth, and the life. This is Jesus speaking. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but through me. A já si uvědomuji z té doby verš z Jan 14:6, kde přesně Ježíš o sobě říká, já jsem ta cesta, pravda i život a nikdo nepřichází k Bohu, než skrze mne. Answer to my problem had been in front of me the whole time. Ta odpověď na ty mé problémy se mnou byla neustále. And so I confessed my sin and I said, Lord, I want you to be my king. I want you to be my friend. Thank you. Please forgive me. A já jsem tehdy vyznával své hříchy a prosil jsem Boha, aby mi odpustil mé hříchy a vyznával jsem, že je to můj milostivý otec, přítel. And for a week, things were great. Ten první týden věci byly úžasné. I became a Christian then, but that didn't mean that sin no longer existed. A když jsem uvěřil, tak jsem myslel, že už hřích neexistuje. And I remember specifically being tested when COVID-19 happened. Ale mnoho, řekněme, zkoušek přišlo, když se objevil COVID-19. All of us have a sad story in that, but for me, it's like my sports ended, hanging with friends ended. It's like the end of the world for a teenager. A tehdy, a určitě jste to každý tak trochu zažili, prostě kontakty s přáteli přestaly, sporty přestaly, prostě totální konec světa pro teenagera. And I had to be home with the family. A já jsem musel být doma se svou rodinou. But something that God taught me through that time was
But even when the world feels like it's breaking down in front of you. Ale tehdy mě Bůh učil, že i když se celý svět kolem vás hroutí, God is a good God. Bůh je stále dobrým Bohem. And if he is a good God, then his plan for me is good. A tedy jestli on je dobrý, tak i jeho plány pro mě jsou také dobré. Thank you. Díky.